Dobrý den, moje jméno je Petra Kolínská, pracuji pro asociaci nevládních ekologických organizací Zelený kruh a věnuji se tam mimo jiné stavebnímu zákonu v rámci projektu Měníme klima v legislativě, který je podpořen Active Citizen Fund. Já budu tou prezentací trochu kličkovat, protože hodně věcí už tu zaznělo, tak aby byl čas na tu debatu. Paní Landová měla ve svém příspěvku řadu otázek, já s nimi taky začínám, ale nebudu vás tady nutit k tomu, abyste na to odpovídali hlasitě, takže si prostě jenom představte, jaká asi je shoda ve společnosti na tom, co by ten zákon měl umět. Kvalitní, předvídatelné, transparentní rozhodování asi všichni podepíšeme, ale každý si pod těmi slovy představujeme něco jiného a někdy ty rozdíly jsou hodně velké. Stavební právo jako jeden z nástrojů při řešení klimatické krize. Toto ještě dneska nepadlo, ale celá Evropa tím tématem žije a je zajímavé, že v tom hodnocení dopadů regulace v té RIE je v sekci dopad na životní prostředí napsáno ne. Není. Stavební zákon nemá žádný vliv na životní prostředí podle zpracovatelů. Já ještě pořád věřím tomu, že to může být velmi účinný nástroj při řešení klimatické krize. To, na čem se zcela jistě shodneme, je, že ten zákon by mohl zlepšit závaznost a vymahatelnost lhůt. Takže tím začínám. Nezbývá mi než říci, že pro závaznost a vymahatelnost lhůt nepotřebujeme překopat desítky zákonů a nepotřebujeme reformu veřejné správy za miliardy. Nicméně stavební právo nechci redukovat na rychlost povolování a než se dostanu k tomu obsahu, tak tu právě prokličkuji tím, co to ještě trochu nezaznělo, ale je to pořád o tom též. Hodnocení dopadu regulace RIA v sobě obsahuje informaci, že k dispozici není dostatek spolehlivých a detailních dat. Analýzy, které si dělá každé dva roky MMR sběrem dotazníkovým šetřením u stavebních úřadů, tak neobsahuje dotazy na kvalitu spolupráce s dotčenými orgány, neobsahuje dotazy, kolik řízení je přerušeno, na jak dlouho a proč. Vlastně tam vůbec, jak říkala už paní ředitelka Smolíková, nejsou dotazy ohledně kvality toho procesu. Navíc vám přátelsky naladění úředníci na těch stavebních úřadech potvrdí, že to vlastně vyplňují jako spocitově, protože prostě nemají ty analytické nástroje. A my jsme tedy vyzvali ministerstvo, jestli by ten dotazník to šetření nedoplnilo o ty dotazy, tak odpověď byla taková vyhýbavá, ale obávám se, že ten dotazník, který teďka na úřady míří, tak je stejný. A na tu kvalitu projednávání a obsah toho zákona má velký vliv i to nerespektování legislativních pravidel vlády. To nerespektování probíhá ve dvou úrovních. Za prvé tady neproběhlo nebo neproběhne to opakované řízení. A za Zelený kruh, my jsme na začátku nepřipomínkovali nedostatek účasti veřejnosti, protože jsme tam to zlepšení zaznamenali. Takže v té následné korespondenci už se o tom vůbec nebyla šance mluvit, protože v těch našich připomínkách ta připomínka nebyla. A teď už ji nemůžeme dát, protože není to opakované řízení. A druhá věc, která mi přijde, že už není formální, je, že k té obrovské reformě veřejné správy není příslušné ministerstvo pro místní rozvoj, ale ministerstvo vnitra. A to také asi na úrovni pana premiéra prostě bylo změněno. Tak, k obsahu. Ačkoliv se všichni soustředí na územní řízení, tak je zřejmé, že to, co se v tom prostředí děje, začíná v územním plánování, což se ve školách učí, že to je dohoda o využití území, společenská dohoda o využití území. To řízení je vlastně nastaveno tak, že do něj může mluvit opravdu široká škála aktérů. A bohužel ten nový zákon vlastně úplně zahodil ambici územní plánování v Čechách nějak jako zlepšit. Z 90% přebírá to, co máme, a ty úpravy, které jsou, tak jsou spíše k horšímu. Například v cílech a úkolech územního plánování, což je takové, řekněme,
jako úvodní desatero do té problematiky, tak není na začátku zákona, ale někdy v nějakém 50. paragrafu a potichu z něj vymizela ochrana nezastavěného území například. Druhá věc, která asi nezaplní titulky novin, ale je důležitá, je, že ze zákona má zmizet zcela politika územního rozvoje, což je koncepční dokument, který není úplně špatný v tuto chvíli a já toho jeho odepsání čtu tak, že vlastně není zájem o to definovat ty hodnoty v územním plánování. Je vlastně zájem kreslit jenom do mapy projekty a to souvisí s oslabením samospráv. A my se tu bavíme o novém zákoně, ale vlastně už minulý týden ve sněmovně byl schválen významná novela stavebního zákona, skrytá v novele zákona o liniových stavbách, která zavádí do právního řádu územní rozvojový plán. Je to vlastně územní plán České republiky, bude ho schvalovat vláda a ten územní rozvojový plán bude umět umístit jakoukoliv stavbu do jakékoliv obce. Bez ohledu na to, jestli bude v územním plánu té obce, bez ohledu na to, jestli bude v zásadách územního rozvoje, tak bude možné tu stavbu povolit. Takže úplně konkrétně skončí jakékoliv debaty o tom, jestli v Letňanech má vzniknout vládní čtvrť. Prostě hlasování členů vlády tam bude moci vzniknout i bez ohledu na to, jestli tam stát vlastní pozemky nebo ne, protože to bude veřejně prospěšná stavba a to vyvlastnění bude velmi rychle. Další věci, které ten zákon neřeší, ačkoliv ve vládních materiálech najdete záměry to řešit, ale ta rychlost té přípravy vlastně znemožnila to do toho zákona dát, je propast mezi měřítkem v územním plánu a v řízení o povolení stavby. My se často podivujeme nad tím, proč investor přináší na stavební úřad projekt, který je nevhodný, ale on ho tam může také přinést dobré víře, protože zkrátka z toho územního plánu není schopen vyčíst, co do toho území ještě lze nebo nelze umístit, protože to měřítko je prostě příliš velké a to měřítko územního řízení je příliš detailní, takže je tam obrovská propast, kterou v kultivovaných zemích na západ od nás řeší takzvanými zastavovacími nebo regulačními plány. Ale protože u nás je slovo regulace ještě pořád patří mezi slova nežádoucí nebo neslušná, tak regulační plány v Čechách nejsou povinné, nefungují a do toho nového zákona se přenášejí ve stejně nepraktické podobě, jako jsou dneska. Ta část o územním plánování také neřeší potřeby aglomerací, přeloženo do laičtiny. Samozřejmě lidé se nechovají podle, nebo nežijí své životy podle hranic správních území, takže to, co potřebujeme v území, se prostě neřídí hranicemi krajů. A ta koordinace mezikrajská není v zákoně ošetřena, ale není ošetřena ani v tom novém návrhu. To, co vynechala paní náměstkyně, co vypadlo z věcného záměru, nebo jaký je rozdíl mezi věcným záměrem a tím paragrafovaným zněním, jsou ekonomické nástroje v územním plánování. V tom věcném záměru tenhle ten úkol byl, ale protože není připraven a protože spěcháme, tak ty nástroje vypadly. Co to v praxi znamená? Když vám územní plán zhodnotí pozemek, tak zase v kultivovaných státech za to majitel pozemku automaticky odvádí nějakou částku nebo nějakou protihodnotu, ať už obci nebo státu. Tady to zůstává na dobrovolnosti domluvy mezi investorem a obcí. Nepracujeme vůbec s daňovými nástroji. V Dánsku je běžné, že když máte stavební pozemek, necháváte ho příliš dlouho volný, tak platíte každý rok vyšší daň. Protože zkrátka ten veřejný zájem je, aby váš stavební pozemek byl zastavěn a ne aby čekal 10, 20, 30 let,
než prostě najdete tu sílu ho zastavit nebo prodat. Čtvrtá slabina, která třeba blokuje obrovské plochy v Praze, je rozdrobené vlastnictví, kde vlastně ze zákona vypadává dohoda o parcelaci, která v praxi nefunguje, takže ji nemusíme moc litovat, ale zároveň nedává žádný nový nástroj. Přitom třeba v Německu funguje prostě pravidlo, že u určitých typů ploch, velkých, rozvojových nebo brownfieldů, transformačních, je běžné, že zkrátka ta veřejná správa má moc vám ten pozemek v vozovkách sebrat, postavit tam, umístit do toho území ty věci tak, jak bude dohodnuto v územním plánování a pak vám zase část pozemku vrátí a vyplatí vám třeba ten rozdíl v té ceně. Takže opět ztracená příležitost. Zaznělo to tady, takže to předskočím, dvoukolejnost, novotvary, výjimky, ukážu to na tomto případu. Toto je obrázek z úvodní prezentace MMR, když celá ta věc začínala. Takhle je současné uspořádání. Na začátku stavební plný energie, na konci znavený obíháním úřadu. Tak a teď se podívejme, tady mám před sebou vytištěný paragraf 183 nového zákona. Tak co z toho vypadává? Takže dokumentaci stavebník připravit a předložit musí. Souhlas vlastníků předložit musí. Vyjádření, koordinovaná vyjádření, závazná stanoviska nebo rozhodnutí dotčených orgánů, jsou-li vyžadována tímto nebo jiným zákonem, zůstává. Vyjádření vlastníků veřejné dopravní a technické infrastruktury uvedené v digitální technické mapě, zůstává. Všimněte si, že to stavebník musí přinést, i když je to v té digitální mapě. Další podklady vyžadované jinými právními předpisy, zůstává. Takže jediné, co z toho diagramu mizí, je to závazné stanovisko odboru územního rozvoje. Jestli úprava tohoto diagramu stojí za ty miliardy, nevím. Životní prostředí jako priorita tedy v zákoně rozhodně není. Podrobně se tomu věnoval pan doktor Svoboda, takže to přeskočím. Zahraniční praxe. Vůbec se s ní nepracuje. Na konci minulého roku zpracoval Parlamentní institut rešerši, která se jmenuje Ochrana veřejného zájmu ve stavebním řízení, komparace právní úpravy tzv. Dotčených orgánů ve vybraných státech. Doporučuji, apeluji na poslance, aby se s touto analýzou seznámili. Zkoumá situaci asi v 8 státech. A minimálně v Polsku, na Slovensku a v Německu je to postavení dotčených orgánů velmi silné, ačkoliv v tom slavném doing business jsou tyto státy o dost napřed. Co mít na paměti? Ta revoluce probíhá tedy bez relevantních analýz. Vůbec se nemluví o vysokých nákladech na reorganizaci a logický propad v tempu udělování stavebních povolení v rámci té transformace. To se prostě logicky musí stát, bez toho se to neobejde, to není projev žádné neschopnosti. Bohužel nám to padne přímo do centra ekonomické recese, nebo hospodářské, do které míříme. Zcela jistě ty procesy budou nastaveny tak, že je rychlost na úkor kvality. A to, co je možná nejsmutnější, že bude docházet k zásadnímu omezování práv samospráv a dotčené veřejnosti. Doporučení zeleného kruhu, opakovaně to posíláme ministrům, začneme to posílat i členům parlamentu. Úplná a fungující digitalizace formou dílčí novelizace by nepochybně zjednodušila a zrychlila ty procesy. Bez podrobné kvalitativní analýzy slabých míst se prostě nemůžeme strefit do toho správného řešení. A je škoda nevyužívat příklady dobré zahraniční praxe. Děkuji. Také děkujeme. A teď prosím, máme 15 minut na debatu.